Celkem 32 zájemců se ucházelo o startovací byty v mezigeneračním domě na rohu ulic Samcova a Lodecká. Tam proběhlo i slosování a následný výběr budoucích nájemníků. My máme dlouhodobou vizi, že chceme, aby centrum města nebyl skanzen, ale aby tady žili lidé všech generací a zejména ti, co se tu narodili nebo mají k městské části Praha 1 vztah, tak jsme chtěli dát příležitost našim mladým lidem a proto byly i stanoveny podmínky tohoto losování velice tvrdé a proto jich nebylo tolik. O pronájem se mohli ucházet ti občané, kteří dosáhli věku maximálně 35 let a mají trvalé bydliště v Praze 1 po dobu alespoň 10 let. Osobně se také museli účastnit losování, které proběhlo v den otevření nového mezigeneračního domu. Veškeré byty 1 plus KK byly slosovány a každý, kdo se přihlásil o tento byt, tak získal. Jednalo se o 14 bytů a co se týče bytů 2 plus KK, tak tam byl větší převis poptávky nad nabídkou a tam bohužel ne všichni získali byt, na který se hlásili. Já jsem si to vymodlil a to byla už jasná věc, jsem věděl, že mě vylosujou. Navíc těch zájemců nebylo tolik a ještě jich pár vyřadili z toho losování, takže ta šance byla obrovská. A přihlásil jsem se, nebo rozdělil jsem se o tom tak, že na místě tady týhle z té budovy stála původně školička, kam jsem chodil do první třídy do školy, takže to znám, bydlím kousek odsud. V nabídce stále zůstává trojice bezbariérových bytů pro handicapované, o které zatím nikdo neprojevil zájem. Nela Frýbová, Televize Praha.